31 a pořád byl vášem se vtěl do nevazníčího. Aha, tak je se budu na chvilku vracet. A je 31 a rozumě, když se vtěl. Zasraný kůželi.
nima. Tak doleva, měli tam bejt. Sám řekl, dobrý den, tady máte Nanuka, můžete je domů. Ještě dozadu a pak doleva asi. Ještě dále někdo, ne? Ještě dozadu asi. No, já je vidím na mapě. Někde tady, jo, tamhle jsou tam stromy. Tam projekt? Tam asi nejezdí, zůstaň tady. Se ho podívá, dá asi paně smát. Jo. Nevím, ale jsme si tam vzadu, tak jestli no to mám co mluvit zpátky, za mnou taky nějaká ještě rá. Co to je za asi, jak mají tady před, mají teď dva.